Takže máme tu druhý díl našeho Zdráňkujte z Herlíkovic. A řekli jsme si, že vám budeme natáčet videa. A prý máme mluvit z patra, jo? My jsme se rozhodli, že budeme natáčet videa, protože to je určitě jediná starost těch lidí na Facebooku koukat na naše debilní videa. Přesně tak. Takže už jsem stihla hodit držku, teda vlastně 2. A tři. A za první držku mohla tady Týnka, jako jo. Zasekla mi přímo hulku pod snowboard, když jsme vyjížděli z lanovky a hodila jsem největší držku. Takže docela prdel. A pak ty 2, to byla prostě jako moje chyba, no. Takže se pozná pravý snowboard. Trapně jsem vám teď musela říct, jak jsem hodila držku, jak jsem úplně trapná. Já jsem vlastně trapná, že vám to říkám, no to je jedno. No a Týnko, teď nám řekni ty něco. Já bych chtěla vzkázat BDS Academy, že na lyžařských vlecích je tak nádherná hudba. Asi tak. Že se na to prostě trénujeme si popin, lock-in a sjíždíme a jack, point, lock, point a všechno prostě nejvíc. Takže my vám pak natočíme, jak se dá vlastně instrukce k tomu, jak můžete tancovat i na lyžích a na snowboardu. Je zajímavý, že Takže buďte s náma a těšte se. Zajímavý, že my stíháme vždycky točit videa, jo, i lyžovat, jo, všechno, no protože jsme ženy, že jo, ženy zvládají více věcí najednou. No ale to je jedno, my za chvíli budeme vystupovat, takže těšte se, jestli nechcípnem, tak... Jestli, že zase nehodí držku. Jo, tak se mějte, čau.